Tohle hřích se v takový vaně nevykoupat. Dobrou chuť. Proč pořád se táháš to zvíře? Co to je korytačka? Dospělý chlap se přece nerozvede jenom kvůli tomu, že manželka má velký nos. To se ani trochu nestydíš. Ne. Bože, to je brd. Vy si to vážně pamatujete? Pamatuju, Simona. A tykej mi, prosím tě. Po tom, co jsme spolu prožili. No, za stolik jsme toho spolu neprožili. Párkrát si mě jenom vyhodil za dveřek, ale na nějaký velký zážitky, kromě supu v tělocviku, si nevzpomínám. Žákyně 8B jsou připraveny k hodině tělesné výchovy v počtu 17. 4 se omlouvají. Proč se omlouvají? Ha? Jsi nějaký odvážný? Vy jste řidič, že? Já nejsem žádný řidič. Jsem boyfriend. Kubo, chceš jít s Tereskou zaplavat? Ne, mě se líbí těba dál. Tak jo, tak se oblač a půjdeme. Hej, teror, co? Máte úplně úžasný nos. Nádhera. To je ta situace. No, to je život. Hoj, co to já? Bunč. Buď se mě jde na pero. No tak, nejvyšší čas začít. Hezký večer všem. Bez výjimky. Karle, co myslíš? Mám tam jít? Hele, já bych to nedoporučoval.